Ahoj, opět vám hlásí doktor Z s dalším dílem z hry dojek Oxygen Not Included. Pustíme to. Zase jsme se posunuli o pár cyklů kupředu. Můžete se podívat, jak se to tady všechno změnilo. Změnilo se to následovně, že tady máme krásnou malbu, kterou nám namaloval, kdo nám to namaloval? Já mám dva malíře, dva umělce tady, Roberta a Arta. A mám pocit, že Robert to maloval a Art tady takhle seděl a koukal na něj a jedl mašbár. No a evidentně mu asi radil a zřejmě nemoc dobře, no. No tak to je naše umělecké dílo tady na základně. Dále pak jsem to tady začal vytěžovat, co se týče algáje a co se týče hlíny. To neustále potřebujeme. A to samý tady budeme muset začít s těžbou mědi, protože tu začíná tak nějak jako, už mi jednou došla, teď začíná docházet znova. Další změnou je super počítač, který nám pomáhá s výzkumem. A tady jsme vyzkoumali, ježišmarem, už jsme to vyzkoumali všechno. Já jsem to vyzkoumal tak nějak jako vše, teď budeme muset začít teda tohle zkoumat. Tady jsme přečerpali všechnu vodu, teda jak si všimnete, takže je to všechno načerpaný tady. Tady jsem teďka nějak jako dostavil tu nádrž. Tohle to jako funguje, protože když se podíváte, tak si můžete kliknout na duplikanta, můžete dát show navigation. A takhle, konečně. A ukazuje to, kudy vlastně, nebo kam až může jít. Takže jo, může přeskákat, hop, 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 a dolů a sem. Počkej. Ne, ono se to zruší automaticky. Dobrý, to je hezký. Tak. Velký problém byl, že mám nedostatek vzduchu. Jak to, že mám nedostatek zase vzduchu? Aha, musíme zase pustit deoxidizery. Tady taky? No tady taky, sakra. Tady už je toho málo, toho vzduchu. No. Velký problém byl s bateriemi. Baterie se přehřívaly, baterie přestávaly fungovat a absolutně jsem neměl šajna jako co s tím, co s chlazením, jo. Jak prostě na to, jak ochladit baterie, jo. Tak jsem si to, jak už jsem byl tak nějak jako lehce zoufalý, tak jsem to hledal, protože tady jsem nějak nic moc nenašel. A to se máme další, budeme se stavit nějaký produkty, teda nějaký konstrukty, je hrozný. No, takže jsem si to googlil a hledal jsem, jak ochladit baterie, nebo prostě jak vůbec ochladit něco. Jsou k tomu určeny tady tyhle ty srandy, jako hydrofan, jenže to je malý množství tepla, jo. Tady to dosáhlo 75 stupňů, což asi teda bude relativně malý, protože zničit se to může při nějakých 200 něco stupních. Takže to jako zase asi tak nebude. Pak je tady tohle vlastně topení spíš. Termoregulátor, ten ochlazuje plyn, který jde. OK. Takže jediná možnost, kterou jsem našel, je, pak ještě, co jsem zjistil, tak lidi zkoušeli prostě to stavět v těch biomech. Jo? V těch chladných bylo mi tady minus 30 stupňů, minus 36 stupňů a tak dále. To nepomáhalo. to nepomáhalo. A baterky se i přesto přehřívaly. I když byly umístěny do minus 30 stupňů, tak prostě baterka se přehřívala a zničila se, což je strašně zajímavý. No. Jediný způsob tady, já jsem totiž měl, že takovou představu, že postavíme takové místnosti a ty budou plný baterií. A tam nebudu muset nic dělat, že jo, nebudu tam muset chodit, nebudu tam muset pouštět kyslík, nebudu tam muset nic v podstatě. Protože proč, že jo, k čemu? Tam není potřeba, aby tam někdo byl. Potřeba, kam je potřeba pouštět kyslík, tak je sem, že jo, tady, protože tady děláme jídlo, tady běháme, tady zkoumáme, tady běháme, tady bydlíme. To jsou místnosti a ubikace, kam je potřeba prostě pouštět ten kyslík. A mít tam nějakou tu produkci a místnosti typu baterky, tady záchody a tyhle ty další nějaký ptákoviny tady. No ještě se mi potřeba pouštět kyslík, no. Tak jako
tam, kam nemusíme, tam bychom, že jo, to poště neměli, protože toho kyslíku není mnoho. No, jenže se ukázalo, že vlastně s tím kyslíkem tam pošíte v podstatě i tlak. Respektive, když to celý jakoby hermeticky uzavřete s tímhle. Tak ta místnost jakoby v podstatě, když je hermeticky uzavřená, tak se to tam, že tak se to nikam neuvolňuje to teplo. Neodchází, což je jasný, že jo. No. Prostě se to tam přehřívá, prostě se tam kumuluje, až, to, až ta baterka prostě přestane fungovat. Takže jediná možnost více, a to, ale to pozor, to se dělo, i když jsem měl otevřený dveře, jo. I když jsem měl tyhle ty manuální airlocky otevřený, tak se to dělo tak i přesto. Takže možnost byla i postavit tenhle ten pneumatic door, ale to by nemělo smysl, že jo, vzhledem tomu, že to nefungovalo i s otevřeným airlockem, takže jedinou možností jsem pak viděl postavit tyhle ty palíčka, které umožňují průchod plynů. To znamená, že my teďka vlastně čerpáme, nebo my teďka produkujeme kyslík nejenom sem, ale i sem a sem. Takže, což je taky jako, je trošku štvé, no. No. Já teďka budu muset vytvořit asi naše sprchovací to. Takže sprchy. Budeme se vytvořit sprchy zřejmě, ale to se už. Tak. Muset vytvořit ten uzavřený okruh. Jo, to je sprcha. A... Ne, electrolyzer, kde to je? Refinement? Refinement. A water purifier. Takže, jestli si to pamatuju dobře, takže my povedeme tady odsaď... Řekněme, tady postavíme pumpu. To zbouráme, napojíme to na to, tady to taky zbouráme, to se nebudeme potřebovat teďka. Nebo bychom to mohli, možná mohli potřebovat semhle. To je jedno, to vlastně pak předěláme, protože nebudu potřebovat, já nebudu potřebovat tu pumpu pak už, protože tam napustíme určitý množství vody. Výborně, akorát nevím, kolik vody se tam bude muset napustit. To je jedno, to zjistíme. A takže postavíme to, já bych to postavil někde tady, řekněme. A jo, postavíme to někde tady. Prodloužím ještě ten žebřík dolů. Škoda fakt, že to nejde jako naplánovat jako v Prison Architectu. To mě trošku... By bylo dobrý, kdyby to šlo naplánovat tak v Prison Architektu. Tahle ta sranda. To by člověk... No tohle si můžu v podstatě naplánovat, ono to je jedno. No počkej, no jenže pak mi to sebere místnost tady. To mi sebere tak jako... No, kdybychom to dali o políčko níž, tak bychom tady mohli mít místnost. Bychom tam mohli ještě něco dát. Dáme o políčko níž to dáme. Okay. Necháme to takhle s mezerou, postavíme tam dveře. Ne, tohle jsem tam nechtěl teda rozhodně postavit, tohle jsem tam chtěl postavit tak. Takhle, že by... Zeby. Tak, to je jedna věc. A druhá věc je refinement a water purifier. Tak, water purifier, dají se tyhle srandy otáčet? Nedají samozřejmě, že? To by bylo moc jednoduché, kdyby se dali otáčet. Tak, to, ježiš, já si to nikdy nepamatuju. Zelený je intake a bílý je output, jasně. Takže tímhle poteče voda, tímhle poteče ven. Ven poteče sem do tohohle water purifieru do zeleného a z bílého pak uděláme trubku, která poteče zpátky do tohle zeleného. Teoreticky já to nemusím mít zase tak jako nějak blízko, teda daleko od sebe, protože když to řekněme, to postavíme semhle, tak otázka, kudy ma to povedeme, ty trubky. A to je, ono to je jedno, dítě stejně pak zbouráme, takže povedeme tu dima.
nebo zbouráme, nebudeme potřebovat pak už. Takže tudy, abych nemusel bourat tuhle tu místnost, tak to povedeme tudy. Tudy, sem. Vývod, sem, přímo. A pak povím takhle. A to by teoreticky mělo být ono, ne? Čistá voda, špinavá voda, blablabla. OK, to by mělo být ono. Samozřejmě jsem to s největší pravděpodobností určitě udělal blbě. Takže se máte těšit na... Se máte na co těšit prostě. Nějaký fail asi největší. Tak, bude chvilku trvat, než oni to začnou dělat, protože máme spoustu jiný práce tady. Spoustu jiný práce máme. Musíme začít ještě... Nový duplikant, super. Musíme obhlížet místa pro nový zásoby algáje. Tady je to jak 140, 130, jaký malinký zásob, 150, 200, to je dobrý, co tady? 140, 500, co to bylo, 500? Jo, 500 gramů, 500 gramů oxidu uhličitýho, dobrý, tady něco málo, jo, tady bychom mohli asi jít příště, tohle to... Vytěžíme, tady máme nějakou měď, tak to je fajn, to asi vytěžíme. Možná spíš než tady, tady to bude takový, tady jsem postavil teda airlock, protože jsem potřeboval vytěžit rychlosti nějakou měď. Takže jsem to tam postavil, abychom tam mohli pár kousků vytěžit, kolik jich máme, 835. Hoši, pojďte vytěžit další. Tak, duplikant. Scaredy Cat nemůže bojovat, to myslím, že asi teďka ani neřešíme, takže tohle to je strašně dobrý duplikant, ale strašně dobrý. 4 atletika, 5 digging a 4 construction. Myslím, že tohle to není špatný, ale žere jako to ne, takže tohle to je luxus. A bude to Nedomadam. Nedomadam. Zajímavé jméno, to je další duplikant v pořadí. Pak tady mám Pikachu a zablácenou ponožku a pak jsem se ještě na to nekoukal, ale je vás tam až, takže tak. No, prosím pěkně. Jo, ještě nám přibyl Patrik, kde je Patrik? Patrik Tajsko, může mi říct, proč Patrik zkoumá? Protože jsem to nezrušil, že? Research. Ne, on může zkoumat, 5, 6, 9. OK, 5, 6, 9, no, takže, prosím tě, Nedomadam, nebudeš vařit, nebudeš ani se pokoušet něco malovat, nebudeš ani zkoumat, můžeš běhat, nebudeš opravovat, můžeš vytírat, když se někdo zase počurá, můžeš sklízet, můžeš uklízet, můžeš stavět, můžeš kopat a nosit věci, to je všechno, co můžeš. Já možná budu muset asi brzy postavit, jo, jedna ještě důležitá věc asi. Tady uděláme skladiště, tady sem se stejně nic moc nevejde. Takže primárně, prosím pěkně, tady bych tohle chtěl vybudovat primárně. Dělej. Tak. A... Primárně tam postavíte... Počkej, to je priorita stavby nebo priorita... Nikdy nevím, jestli to je priorita stavby anebo priorita pak jako toho používání, protože... Jo, pak i má prioritu. No. Hoši, postavte to rychle. No smrdí to, no tak, ale postav to. Tak, už to může stavět, hurá. Výborně, přiřadíme tomu, nechceme tam polluted dirt, výborně, ať to můžou donášet do tohohle, ať to můžou hezky nosit do tohohle. Co to je? Food, zase nám zkazilo jídlo. Je teda fajn, že se to vyhazuje ven a že se to neuchovává vevnitř. No. Pičky, žebřík ještě tady musíme dodělat.
Tak, to je jedna věc. A pak uděláme tady konečně podlahu na záchodě. Konečně budu mít podlahu na záchodě. Fleeing. Což je jaký fleeing? Kdo utíká? On to sklíte. Sklíte to. Šup, šup, šup. Ať může mumlinko vařit. Tak, sprcha je hotová. Sprcha je hotová. Akorát tady máme... Můžeme ho zabít. Jak ho zabijeme? A tak. A tak! Pál, pál! A tak, a tak, a tak! Wow. Poprvé, co jsem bojoval v téhle hře. Zajímavé. Jo, a sakra, ale on nedomadám nemá kde spát. Kde spíš? Kde spí? Aha, tady, u Arta. No. Máte tam kyslík vůbec? Protože mám taky pocit, že... Já jsem nevypl tvorbu kyslíku, já jsem idiot. Vypnout. Vypnout. Sakra. Tady jsem udělal... Tady je potřeba, že jo, víc, jakoby ty kytky potřebují nějaký kyslík, jako pořádnější. My pak teoreticky budeme moct... Ten záchod nějak vymyslet ještě, to nevím, jak udělám teda ještě záchod, ten jsem ještě nedělal. Ani v té minulé kolonii. Je mu vedro zase, proč je mu vedro? 40 stupňů tam je, 50 stupňů. Proč je tam takový vedro, pro boha? 50 stupňů. Super, super počítač. Ty vole. Se zapotí u toho. To je docela masakr. To je docela masakr, hele. Unreachable. Proč je to unreachable? Proč je to unreachable? Tohle je unreachable, tohle není unreachable. A nevadí. Mají na práci teďka asi jiný věci. Kolik jsem tomu dal prioritu? Nedal jsem tomu žádnou prioritu. A tak proto. Tak proto, takže priorita hoši. OK. Akorát jsem zase trošku neudělal místo na ty naše malby. Kdo se zase počůral? Kdo se zase počůral? Hoši. Uklidit, uklidit, to je nechutný tohle. Dobrý. Stane se, no prostě, no. Máme jeden záchod a je nás tady 9, no tak dobrý. Hold. Se dá dělat, se dá dělat. Pam, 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 pam. Začneme stavět trubky. To on to dekonstruktem. Z čeho se staví ty trubky? Ze sandstoneu. Sandstoneu máme víc než dost, tak to je v pohodě. Tak, jak jsme na tom teda s tím kyslíkem? Kyslík sem vůbec neproudí, ten kyslík, což je trošku... Víte, co já bych chtěl? Tady, u tohohle. Já bych chtěl ventilačky. Já bych chtěl takovýhle políčko, který ale můžete otevřít a zavřít. Jo? Já nechci, aby když tady vytvořím množství kyslíků, tak nechci být permanentně otevřený, aby veškerý ten kyslík nebo velká část toho kyslíku šla sem, kde je k ničemu víceméně. Já chci, aby tady prostě zůstala a když budu mít potřebu a bude to nutný, tak to chci otevřít a chci, aby tam prostě proudil ten kyslík a pak to zase zavřu. Je tady něco takového? Není, že jo? Samozřejmě, že není. Proč by to tady něco takového bylo? Je tady tohle z toho. Jenže to je jakoby výpust, že jo? No, from gas pipes. To je z tohohle. To jako samo o sobě nefunguje. Liquid filter. Co je tohle? Selected liquid out of liquid mixture sending into separate pipe. Jo, tak to je v podstatě gas filter. Jasně. OK. Tady nic takového není. Já mám pocit, že tady vůbec nic takového není totiž. Gas valve, increase or decrease the gas volume,
To je jediné, co se k tomu blíží v podstatě. Jakoby v rámci toho ovládání. V rámci ovládání nějakého množství. Air scrubber, filters and removes from the... to je dobrý. Electrolyzer produces a steady supply of oxygen. No, to víme. Teď tak do research. Nemám už vyzkoumáno, nemám. Ještě mi to chvilku bude trvat. Hlavně teďka vůbec nevím, kam dám uhlí. Hele, víte co, já to dám asi někam, víte, kam já to dám. Já to dám někam dopryč úplně. Já to dám někam úplně, vytvoříme nějakou něco, někde, nějak. A prdem to tam. Sám třeba, tady vákuum nějaký, nebo... To se bude přehřívat zase, to je na tom to nejhorší, ono se bude zase přehřívat. Tohle co by se mělo, dá se to stavět? A se to dá stavět různě, že jo? Okay. Ne, já potřebuju tohle z toho. Potřebuju to zde postavit. Potřebuju liquid pipes. Zbourat tohle. Potřebuju liquid pipes. Takhle. Zbouráme, takže to poteče pak semhle. Takhle, jo. Takhle, jo. A to by mělo být ono, helejte se. To by mělo být ono, prej, údajně. to nebude fungovat. Hlavně my tam musíme dotáhnout elektřinu. Šajt. Ale ne... wire, tady. Super, ježiš, to někdo přemýšlel, když tohle dělal. To je super. Někdo myslel, když tohle to vytvářel. Občas ty lidi nevyslej. By mě zajímalo, kdy budu muset použít tohle z toho. To je zajímavý. Teoreticky by to mělo být jakoby na nějaký ty hlavní rozvodní sítě, že jo, možná. Možná jako, že z těch hlavních systémů, nebo z těch nejvýkonnějších systémů, to znamená z tady z tohohle křečkovacího heavy watt, max power 2 kW. Tak tady nemáme ani půl kW. 0,4. No ale když to jde z tohohle, že jo, když to jde z té baterky, tak to proudí sem všude, takže to jde do, to máte 100, to máte 220, to je 480, k tomu jde nějakých 540, 545, 665, 665, 785, to je taky 120, 700, 800, 905, nebo tak něco. Tak to je skoro 1 kW. To ještě je dobrý asi. Ještě asi dobrý. Teda jestli to taky správně. Zásek, menší zásek. Teď se ovšem obávám, že nebude stíhat naše elektřina asi úplně. Kolik máme algáje? Algáje máme ještě nějaký. Jak je to kyslík? Jak je na tom kyslík? Kyslík tady už začíná lehce docházet. Já to pustím pak před spaním. Mě štve, že oni... Minule jsem to vypl tady. A oni už šli jako spát, že jo? A ještě tři lidi kolem toho prošli. A ani jeden to nevypl. Trošku škoda. Takhle nefunguje úplně. Tak, to je hotovo všechno. Tady to dodělávaj. Já ještě zavedu teda elektřinu semhlec. Power, to je. Tady musíme zavést
zavést elektřinu. Povím to tudy má, nebo tudy má? To tudy má, to bude snažší asi. Bude asi snažší to stavit tady takhle. Ale ještě to nedáme úplně k tomu, že ono by si to zase samozřejmě zaplo. A by tam proudila voda. No, ovšem... Není tam kyslík, no. To je blbé totiž. Počkej, co tam je za ten? Carbon dioxide. OK, hele, dáme tam asi to, víte co mi tam dáme, aby se neřeklo, dáme tam tohle. Dáme tam tohle. Tak. Bude fajn. Všechno to odklíte tu, ať to tady máte hezký. Helejte se, uděláme tam asi obrázek taky nějaký. Kle, to máte taky hezký. Tak, tady plánuji ještě ubikace. Tady je to taky blbý ty ubikace, protože já bych tam chtěl mít světlo nějaký, chtěl bych tam třeba dát i ten obraz nebo tohle. No, když tam chcete dát ty obrazy, tak je potřeba, aby to bylo jakoby vysoký, že jo? Zase, protože to je 2x2. Ten ration box, on vypadá 1x2, ale je 2x2 taky, no. Teoreticky bych... Tohle je 1x2, myslím, že. Tak teoreticky tady tohle bych mohl ještě vybourat, tyhle z ty dva a postavit tam druhý obraz. Jenže zase k čemu, že? Protože ten dekor... Čekej, cože? Já můžu postavit sochu? Wow, no nekecej, kam dáme sochu? Se nám nikam nevejde. Sem dáme sochu, sem nám... Se mi tam nikam nevleze socha. Ach jo. Ale strašně málo místa. Jsem to zase udělal moc natěsno, tentokrát tu základnu. Hele, proč se sem nepropouští? Jo, to je dekor, ne, já jsem blbej. Já jsem si říkal, proč tady není kyslík, to je červený, on to je dekor vlastně. Haha, je to dekor. No, nic. Jo, tady se sem kyslík tak nějak dostává, to je super. Kolik je tady kyslíku? 500, tak jsme těsně před spaním to vypneme. Hele, počkej, pusto, ještě tam je trošku kyslíku, ještě to puste. Kde je ve stresu? Godrik je ve stresu. Godrik je z celého toho zkoumání ve stresu. Běž se odstresovat. A výzkum. Výzkum. Tohle musíme vyzkoumat. Tak, počkej, on je to disablenutý, že jo? Enable? Disable. Tak. Protože ono, i když je to nepoužívaný, tak to žere elektřinu, což je strašně teda, nevím, nic moc. Jak uklízet tohle? Kam to uklízet? Ono se to změní, že jo, v Polluted Earth, oni to odnesou semhle. OK, budíš, ale jak to automaticky odklidit? Robert staví tady pumpu, dobrý, Godrik se masíruje, super. Nikdo jiný neskoumá zatím. Dobré, tady máme, co tady máme za jídlo? 10x Lyslow, hele, odklidte to. Mám potřeba tu ledničku asi brzo. Dobré, ale chtít vyskoumat tohle. Co my máme vyskoumaný? My máme tyhle ty ty ovládací jednotky pro plyny a kapaliny. Si budu muset vyzkoušet prvé asi. Máme tady sanitizer. Au, tohle si postavit. Hand sanitizer. Papa medicine, že jo, to je. Jo. Akorát potřebuju raw metal. 100 kilo. Co je raw metal? Bleachstone. Raw metal máme, to je copper ore, že jo, ale bleachstone. Bleachstone has not yet been discovered. A co je bleachstone? Byla nějaká šílenost někde úplně... Je uhlí, jo. OK, fialový, dobrý. Bleachstone. Tohle je bleachstone? OK. Steam, gejzír, what the hell? Pressurizing, oh.
Sedimentary rock. Správně bubla. Led. Co je tady? Sníh. Led a sníh, to bývá většinou u sebe. OK, takže Bleedstone máme tady. Tady a tady. Nejblíže máme tady asi. Bychom tam udělali výpravu. 34, tady je chlorín, to se tam... By mě zajímalo, jestli je zabije hnedka ten chlorín, nebo jestli vydrží nějakou chvilku. Škoda, že se tady nedají dělat jako skafandry nějaký, nebo něco takového. Hele, hoši, jdeme na to, musíme to dostavět. Takže... To trošku flákáte tady. To je unreachable, co? Unreachable, no samozřejmě, že to je unreachable. Takže vám tam dáme co? Dáme vám tam... To nemusím stavět takhle, to můžu postavit... Wait. Jo, aha, já si to automaticky... Tak. Takhle to teoreticky můžu postavit, ne? Ježišmarja, já jsem mu zase nepostavil tu postel. Já jsem vůl. Aha, tady. Zatím tady. Až to vymyslím jinak. Tak to bude tady. OK. Tak, jak jsme na tom s výzkumem? Výzkum 540. Dobrý. Hejte se, já si myslím, že pro tentokrát. Tenhle díl, to je vše. Máme cyklus 20. Cyklus 20, Godric je stále ve stresu, lehce. Nevadí. Tady to dodělávaj. Podívá, ještě si možná počkáme, co namalujou. Kdo to staví? Godric to staví. Ale bere vodu odsaď, což je fajn. Je tady ještě polluted oxygen. Ne, tady díky tomuhle deodorizeru už není. Super. Tohle je všechno napojený. Alga je tam něco, to terárium to se tam snaží něco dělat. Bude trvat nadlouho, ale já nepotřebuji mít úplně jako nějak super mega kyslík tam, že tam nebudou trávit. Hele, art maluje, tak schválně. Art má lepší art. To zrovna vyšlo dobře, art a art. Okay. Tak schválně, co z toho vznikne, to jsem zvědavej. Ne, a kam šel? Pro bar vyšel asi. A nadechat se vzduchu trošku. Dělej arte, dodělej to. Šup. Mona Lisa? Ty kráso? Masterpiece? Jako trošku rozdíl. Jako samozřejmě nechceme Roberta kritizovat nějak, ale... To je mistrovské dílo. Kolik to má? 22 dekor. To tady bude svítit úplně jak zeleně... Ne, počkej, to je tady. No, moc to tady nesvítí zeleně. Tohle snižuje asi dekor hodně, co? Dekor minus 16, 50. Hele, sprcha má dekor 11, to je zajímavé. Dekor 10, okej. Okay. To je taky unreachable, co? By teoreticky mělo takhle stačit. Jo, dostanou se k tomu, výborně. No, sprcha je připravena. Hele, tak to ještě asi zapojíme, ne? Ještě to asi zapojíme. Když už jsme u toho. To zapojíme. No počkej, ale... Ona by tam taky někdo šel, že? Jo, akorát... Ty vole, tady je zase kyslíku zbytečně. Plejtvá alga, jako... Já na to zapomínám. Já to chci, aby to bylo... Aby se to automaticky zapínalo, vypínalo. Prkínka. By třeba ve výzkumu... byl nějaký pak jako třeba v pokročilejším už stádiu nějaký chip. Jo, že by tam byl nějaký chip, který by se dal do místnosti.
A třeba políčko 1x1 nebo něco takového. Jaký senzor, který by detekoval hladinu kyslíku, hodnoty kyslíku. A jakmile by se dostali na nějakou úroveň nízkou, nebo by, případně by to bylo automaticky nastavené, nebo byste si to mohli nastavit sami, tak jakmile by se to dostalo na tu hladinu, tak se to sepne. A jakmile pak byste nastavili hladinu, při který chcete, aby se to vypnulo, jakmile by jí to dosáhlo, tak se to vypne. Bomba! Super! Já neříkám, aby to bylo od začátku, protože to je docela jakoby pak nemusíte nic kontrolovat víceméně, ale mohlo by to být v nějaký pokročilejší fázi toho výzkumu, že jo? Protože je to docela jakoby složitější už zařízení. A je to složitější zařízení a kdyby to bylo od začátku, tak by to jako nebylo moc dobrý. Helejte se, my to asi utneme, ale kde to utneme? Kdy to utneme? Já bych to utnul už asi teďka, co? Co by na to? Co jsem to chtěl? X, Liquid Pipes. Možná utnu už. Tak, to je jedna věc. A druhá věc, disable building. Teď otázka, jak to tady bude s teplotama. To bude zajímavý. Stačilo takhle málo, jo? Tak teoreticky tohle tady můžeme nechat, kdyby třeba náhodou jako... Mumlinka se dusí u toho, chudák. Kdyby náhodou to třeba bylo potřeba, že jo? Kdyby to třeba z nějakého důvodu nestačilo, ta voda, ale evidentně to stačí. Ale ečkejte, ještě se kouknu na jednu věc. Takže, using water, 1000 gramů za sekundu. Emitting polluted water, 1000 gramů za sekundu. Takže to, co tam vteče, tak vyteče jako polluted water. Tohle to používá polluted water 1333 a teče z toho voda čistá 1333, takže to bezstrátový, absolutně. Jediný, co to používá, je filtrační médium, což je nějaký písek zase asi. Takže absolutně bezstrátový, což, jak jsem říkal minule, je trošku škoda, ale budíš. Tady se nám vylila voda. Asi z té trubky. Škoda, že se tam nejde jako vzít zpět, ta trubka. Škoda, že to nejde jakoby, aby se to vrátí jako zpětný chod. Nasejte to zpátky, hoši. Akorát nevidím kyslík u něho. Light wounds. On je zraněný. Bude muset postavit bear. Medvěd je zraněný, má lehká zranění. Mumlinka se jde zase sprchovat. No, tak to je krásný, tak to funguje. Horší to bude s tím kyslíkem tam. Možná tam budu muset postavit kyslík. Ani to nechce víc vody, což se divím, tam mohlo být klidně víc vody, ale vlastně není potřeba tady, se to drží furt všechno. Dobrý, všechno to funguje, tady teda zase není kyslík, protože jsem... Já jsem zapomněl pustit kyslík před... OK, nevadí, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z hry Oxygen Not Included. A my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.